Tak, dobrý den, já se jmenuji Radek Wolter, ještě jednou bych se vám chtěl omluvit. Kolegové v Arduino měli nějaké dotazy k mé přednášce a mně to nějak nedošlo, že to bude takhle daleko. Takže jsem se trošku proběhl. Přednáška, a doufám, že stihnu i nějakou, řekněme, ukázečku, je o tom, že každý má nějaké, že jo, takovéhle zařízení, prostě někteří z nás, jak vidíte, jich mají i víc. A to ještě svoji 930 mám někde, nevím ani kde, asi tam někde v bundě. A samozřejmě pro nás, předpokládám, že programátory, je vždycky ta otázka, že přijde zákazník a řekne, a my to potřebujeme pro Android, protože to kupujeme zákazníkům, nebo to kupujeme makáčům, a vy to uděláte pro Android a oni přijdou a řeknou, že jsme zapomněli, pan ředitel má iPhone samozřejmě, že jo. Takže vy to všechno ještě musíte udělat pro iPhone, jenom pro toho pana ředitele. Ale teď samozřejmě vy, když takhle žijete a programujete, tak tu vznikají takové prostě s tím problémy. Ještě horší je, když si to člověk opravdu začne rozmýšlet a zjistí, že v současnosti Android, iOS, Windows Phone 8 jsou, řekněme, jenom ty největší, když Windows Phone je takový ten poslední, ale dejme tomu, nemluvím o obskurních platformách typu Firefox nebo Tizen, ale prostě řekněme, že bavíme se o end userech. Další věc je, že ty telefony prostě v současné době, když se podíváte, tak prostě tohle je iPhone plusko poslední, tady to je prostě Windows Phone, nějaký ATIF, samozřejmě ten rozdíl té velikosti je tam jasný, že jo. Nemluvím o tom, že jsou ještě větší fablety, případně tablety. Teď do toho už opět zase není ta doba, kdy na každém mobilním zařízení byl ARM. Intel se se svýma Atomama začíná prudce prosazovat minimálně na androidích tabletech. Samozřejmě máte různý výkon zařízení, takže od nějakých totálních šmejdů prostě, až po opravdu nabušený stroje s nějakou Tegrou. Teď ve spoustě případů to se nedá říct, že my to uděláme pro Android a Google Apps a Chrome a jsme spokojení, protože zjistíte, že ten člověk používá telefon od Androidu, tablet od Apple, protože prostě iPad je lepší než prostě tablety od Androidu, k tomu používá Windows 8, protože jsou prostě lepší pro něj než prostě nějaký Chromebook a podobné věci, a vy teď musíte samozřejmě nějak to řešit. No a samozřejmě výsledkem toho je, že když děláte software, ať už pro firmu, nebo pro zákazníky, kterým ho nabídnete někde na storu, nebo pro třeba podporu své webové stránky, tak prostě ten požadavek na tu podporu těch různých platform tam prostě je. A to samozřejmě přináší určité výzvy, kdy to, že to prostředí je prostě roztříštěný, je jenom predikce toho, že pokud chcete cokoliv dělat, tak vám to zabere brutálně času, a pokud to chcete dobře dělat, tak i personální problémy, protože například my ve firmě jsme dopadli prostě tak, že jsme měli specialistu na iOS, pak jsme měli specialistu na Android a ještě jsme měli člověka, který byl Windows Phone, a samozřejmě plus máme HAFO developerů, který dělají pro .NET na serveru, plus máme HAFO developerů, který dělají nějaké desktopové věci, a teď řeknu, tím, že vy prostě potřebujete pokryt tři mobilní zařízení plus server plus nějaký desktop plus Mac desktop, tak se dostáváte na bez problémů 6 platform, a teď jako udržovat nějakou aplikaci, aby jako rozumně fungovala na 6 platformách a nabízela tam stejnou funkci, tak je docela peklo. A pak samozřejmě je i třeba problém přijít a říct, a my potřebujeme ty vývojáře dva, aby byla nějaká zastupitelnost, takže pak se dostáváte do problému, že vám programátora přijede tramvaj, že jo, nebo vám dá výpověď, což je teda pravděpodobnější, najednou koukáte, že jo, prostě a nemáte. Samozřejmě poslední věc je to, že vy prostě tu aplikaci nemůžete udělat jakože nějak, že jo, prostě to odfláknu a neřeším, jako jo. Když prostě budete, když dáte aplikaci na internet, nebo prostě máte desktopovou aplikaci, tak řeknu, tak ty lidi to skoro jakoby ignorujou, že jo, prostě taky to funguje to nějak, a jako nikde nevidíte, že by bylo, že Office má 7 hvězdiček a něco jiného má 4 hvězdičky, že jo. A u těch mobilů to prostě tak není. Naběh si na to i Facebook, který první verzi své aplikace udělal ve PhoneGapu, v HTML5C. Mysleli si, že oni jako HTML5 company, pro ně to nebude problém, budou nadšený a budou spokojení. No a když prostě ta aplikace
po několika měsících lavírovala mezi dvěma až třema hvězdičkama, protože lidi prostě byli naštvaní, že ta aplikace je pomalá, že je divná, že se neovládá tak, jak oni jsou zvyklí na tom mobilu. No tak prostě i Facebook a velký Mark dospěli k názoru, že možná ten nativní vývoj k něčemu je a že to C-čko je třeba i použitelný občas, nebo jiný jazyky. Tak, možnosti mobilního vývoje. Co vy můžete dělat? Když přijdete a řekne někdo vám, vyvíjte mi mobilní aplikaci jako firmě, tak vy máte několik možností v současné době. Samozřejmě taková ta nejjednodušší, nejvíc na ráně je ten nativní vývoj, já říkám pomocí těch nástrojů, který dodává ten producent. To znamená, v případě Androidu je to Java pod Dalvikem, v případě iOSu je to Objective-C nebo Swift, C-Sharp v případě Windows Phoneu. A teď jste právě přesně v té situaci, že máte tři jazyky, které teoreticky sice vypadají podobně, ale jenom do té doby, než v tom začnete dělat. Já nevím, jestli někdo z vás to zkoušel někdy, ale já jako CTO firmy jsem, mám to štěstí, že si můžu tyhle věci nejdřív ošáhnout, než to dostanou kluci do produkce. A zjistil jsem, že prostě ty jazyky sice jakože C-čka vycházejí, ale prostě podobný to není ani náhodou. Mimochodem Objective-C je největší zvěrstvo. Jo. To, prostě systém, kde zavolám funkci a ono mi to až v runtimeu řekne, že jsem ten jeden parametr pojmenoval špatně, tak to je z mýho pohledu naprosto nepochopitelný. Ale to, prostě to je jiná otázka. A teď samozřejmě vy tohle řešíte, že jo? Buď si můžete pořídit spoustu programátorů, nebo doufat, že jeden programátor to zvládne všechno. Já vám můžu říct, že nezvládne. A vy pak poznáte taky, že nezvládne. A prostě dospějete k tomu, že budete řešit, jak to vyvíjet, prostě pokud možno, jako najednou, že jo? Ideálně, abyste něco ušetřili, ideálně, aby to bylo rychle, ideálně zase, aby to nějak tak jakoby dejchalo. Z mýho pohledu já jsem vytipoval, nebo co, spíš tak řeknu takhle, my jako firma jsme prošli třema obdobíma. A řeknu, první byla Cordova a JScript, kdy prostě, když se řekne multiplatformní vývoj na mobilu, tak pro spoustu lidí je to přece Cordova a JScript, stejně jako pro ten Facebook. Dopadli jsme úplně stejně jako Facebook, prostě ano, je to jde to, ale je to pomalý a peklo. Takže to. Pak jsme, protože na desktopech vyvíjíme v Delphi a jsme s tím naprosto spokojení, tak jsme se samozřejmě podívali i na podporu Delphi, který mají teď novou pro mobilní zařízení a nebudu to zastírat, nakonec jsme skončili u řešení od firmy, já budu říkat Xamarin, jo, protože ono to X na začátku, ono to vychází z Xaml, lomeno Zaml, a já budu říkat Xaml a Xamarin, i když někdo bude říkat, že to je špatně. Já jsem totiž prostě zjistil, že prostě když říkám Zaml, tak pro spoustu lidí tady v Čechách na mě kouká jak na Magora a vůbec nechápu, o čem mluvím. A to, takže Xamarin platforma, která má teď od léta loňského roku nový rozšíření, který se jmenuje Forms, a tam teď aktuálně jsme teda skončili a uvidíme, co bude dál. Tak, já teď stručně proběhnu takový ty výhody a nevýhody těch jednotlivých věcí. U nativního vývoje nevýhoda jednoznačně, několik jazyků. Druhá nevýhoda je, ta filozofie toho návrhu UI kódu je prostě totálně jiná. Nejde ani tak o to výsledný UIčko, který vy vygenerujete, ale už jenom ten princip toho návrhu, jo, prostě je prostě jiný. U některých se to dělá jako XView stejných, někde zase můžete použít nějaký prostě jakoby dynamický formátování, prostě je to různý. Co je zase na druhou stranu velká výhoda, že všechny ty systémy to mají zdarma pro registrovaný vývojáře. Pokud jste registrovaný vývojář u Apple, platíte $99 ročně, koupíte si jakýhle klump nějaký od nich, tak můžete vyvíjet a nestojí vás to ani kačku navíc. Samozřejmě s tím se veze i to, že vy máte maximální podporu. Pokud máte nějaký problém, tak prostě vám se nikdy nestane. Nemělo by se vám stát, že přijde Apple, jako teď přišel na přelomu roku a řekl, od 1. ledna všechny nové aplikace musí mít v sobě 64-bitové minárky, jinak je nepovolíme do storu. Což ve výsledku mělo za následek, že všichni ty producenti, co dělají těch víc verzí, tak samozřejmě najednou chytli děsnou paniku, protože většina z nich to nepodporovala z toho důvodu, že aktuálně jsou na trhu asi dvě zařízení, které ten 64-bitový procák mají. Ale Apple prostě přišel a řekl, bude to tak. A zblázněte se, že jo. Samozřejmě v tom nativním vývoji dělá dost lidí, už jenom tím, že to je zadarmo a spousta těch programátorů, řeknu takových těch nadšenců, tak má Android, tak dělá prostě pro Android. Jo, má iOS, tak si dělá pro iOS a jeho nezajímá, že by měl dělat nějaký jiný věci. Takže těch lidí je tam samozřejmě násobně víc. Ale na druhou stranu pak máte i různou úroveň těch
nástrojů jako takových, jsou různé požadavky. iOS můžete vyvíjet jenom na Macu, Windows Phone můžete vyvíjet jenom na Windows. Emulátor Androidu je prostě totální peklo, prostě výkonnostní. Jediný, který je použitelný, tak je ten, co je teď z Visual Studio 2015. Pokud řeknete, OK, použiju Huxm u emulátoru, tak zjistíte, že vám pak na té mašině poběží Hypervíčko, který potřebujete pro to, abyste třeba testovali nějaký desktopový věci. Prostě peklo na kolečkách. Prostě každý má něco, prostě nevyberete si. A teď jak to řešit? Ty nástroje, které jsou pro ten multiplatformní vývoj, tak některé ty věci, řekněme, eliminujou, některé naopak ještě eskalujou, ale v každém případě z mého pohledu minimálně stojí za kouknutí. Jak jsem zmínil, JScript, Cordova, PhoneGap, mimochodem PhoneGap se to jmenovalo, dokud to bylo Adobe, a od té doby, co to předali Apache, tak se to jmenuje Cordova. Takže Cordova je teď správně. A stejně všichni tomu říkají PhoneGap, ale prostě je to tak správně. Je to free a open source. To je prostě na tom špičková věc. Má to mnoho frameworků, to je to největší peklo na tom. Protože například, já to zmiňuji tady, problémy s UI. Prostě ta Cordova samozřejmě v sobě žádný UI nemá, že jo? To je HTML prohlížeč, a vy tam dáte buton, tak je tam prostě hnusný buton. A samozřejmě přijde grafici a řeknou, my to chceme hezký, tak vy najdete nějaký on-scene UI, kde to máte hezký, už připravený, nebo Ionic, a řeknete, toto budeme používat. To začnete používat a pak zjistíte, že to je založený na Angularu. Tvůrce Angularu se zrovna špatně vyspí, řekne, že připraví Angular 2.0 a vy jste v kýblu, protože to, co doteď děláte, můžete zahodit. Jako, jo? Druhá věc je ta, že vy přijdete a řeknete, no my bychom chtěli podporovat Windows Phone. No a zjistíte, že Angular prostě na Windows Phoneu nejede a nějaký zájem není. Jo? A vy teď nemusíte řešit jenom tu vaši aplikaci, ale musíte řešit i miliardu věcí, které jsou zakopané někde v hloubi Angularu, kterému nikdo nerozumí a nikdo to nechápe. Jo? Takže tohle prostě samozřejmě na jedné straně to velká výhoda, na druhé straně z mého pohledu je to i největší peklo toho systému. Co je dobrý, že ten základ běží na největším počtu zařízení. Takže vy se můžete chlubit tím, že vaše aplikace pojede na 72 nebo kolika platformách mobilních zařízení. Stejně je to každému jedno, protože každý používá Android a iOS, nikdo jiný. Prostě Windows Phone výjimečně. To ostatní vůbec nikoho nezajímá. Prostě jo. Druhá možnost, co je výhoda velká, že můžete použít JavaScript developery. Nevýhoda je, že JavaScript developery většinou jsou developeri, kteří pracují na webu. A když jim řeknete, že mají pracovat na nějakém zařízení, tak z vlastní zkušenosti jsou z toho většinou dost úplně hotoví. A prostě třeba věci, jako že se tomu dá otočit displej za chodu nebo měnit nějakou velikost a podobně, tak prostě oni dost často nedávají. Takže prostě bylo třeba systém, tak se to prostě zakáže, aby to vypadalo furt jako ten web, jo. A oni jsou pak spokojení. Na druhou stranu, vy to můžete použít pro vaši výhodu a pokud máte teď web, budete mít responsibilní web, který už prostě ten design pro ten mobil má, tak vy ho jednoduše můžete přetáhnout na tu mobilní platformu a máte aplikaci. Jo. Prostě vy sice jste spokojený, váš šéf je spokojený, lidi vám dají 2 až 3 hvězdičky, když budete mít velký štěstí a pak to prostě předěláte jako ten Facebook. Ale to je totiž založený jiným, to je totiž založený jako z jiného důvodu. Ne z toho důvodu, že to je pomalý. To lidem až tak moc nevadí. Já jsem, co jsem tak jako se bavil s lidma, ne ajťákama, upozorňuji, s normálníma, jo. Tak jim nevadí to, že to je pomalý. No, oni mají většinou, ty mobily jsou stejně nějaký klumpy, že oni na to jsou zvyklí, že to mají pomalý. Ale jim vadí to, že ta aplikace se chová jinak. Oni jsou zvyklí, že na Windows Phoneu čudlík vypadá nějak. Oni jsou zvyklí, že na iOSu čudlík, na iOS 8, vypadá jenom jako text. A teď oni vlezou do aplikace, kde očekávají minimálně podobné chování. A teď tam jsou nějaký červený tlačítka. Jo. A oni jsou z toho úplně zmatený a vůbec nechápou. A samozřejmě vy, pokud přijdete a řeknete, když děláte takovou aplikaci, tak dost často tam je i nějaká spolupráce s tím hardwarem. Tak vy řeknete třeba, tak uděláme fotku. A teď ten uživatel chce udělat fotku a na něj vyskočí UIčko, který je samozřejmě daný v apičku. A to samozřejmě následuje to UIčko toho systému. Takže vy jste v červené aplikaci, krásný, barevný, teď na vás vyskočí bílá nebo černá kamera a ten uživatel zase úplně zmatený. Prostě a tady ta nekonzistentnost je prostě to, co aspoň dle mých dotazů na normální lidi těm lidem nejvíc vadí. Když jsou na webu, tak s tím počítají. Oni jsou na webu. Ale když si na něco aplikaci pustí, tak čekají, že ta aplikace bude aspoň vzdáleně připomínat ty ostatní aplikace. Jinak, Cordova jako taková zajišťuje jenom základní služby, opravdu jenom to spuštění. Pokud chcete řešit UIčko, musíte mít na to framework. Pokud chcete debugging, musíte mít na to jinou aplikaci. Pokud chcete IDE, jinou aplikaci. Prostě to v té Cordově není. Vy máte několik možností, buď si to můžete poskládat z 52 různých free a open sourceových produktů.
pak zjistíte, že některé prostě věci nenahradíte, nebo si můžete pořídit nějaký placený nástroj. Tím pak ale dá se říct, že přicházíte o tu výhodu toho, že to je free a že to je open source, protože ty placený nástroje většinou obsahujou nějaký prostě části, které jsou closed source. Na druhou stranu velká výhoda je, že spousta rozumných aplikací typu Telerik HTML5 Builder od Embarcadera, Monaka třeba taky, i když to jsou nějaký blázniví Japonci, my jsme to koupili a to nebyla to dobrá investice, tak ale vám zajišťují to, že vy to nemusíte buildovat lokálně. Vy pokud tu aplikaci chcete pro ten Mac, tak nepotřebujete tu stříbrnou krabičku od Steve'a, abyste to prostě zbuildovali. Vy to můžete zbuildovat u nich někde na cloudu, stáhnout si to. A máte hotovo, teda teoreticky, třeba v případě Monaky trvalo 3 měsíce, než prostě dali nějakou chybu. Takže prostě z mýho pohledu, co si buildnu já, to si buildnu prostě a mám to buildnutý. Ale v případě, že opravdu je pro vás důležitý ušetřit těch, řeknu, nějaký peníze prostě za hardware, tak se dá řešit nějaký cloudový buildování. Frameworky už jsem zmínil, free nástroje opět většinou. Některý jsou špičkový kvality, některý opravdu je to peklo. Pascal, Embarcadero Delphi. Je to zvláštní, Pascal stále Exchange žije. Já jsem se bavil třeba loni, jsem se tady bavil s pár lidma, kteří mi říkali, jo, my to děláme v PHPčku a to. Je, po Delphi, to už existuje, to jsem kdysi dělal, to existuje to. Není to vůbec špatný, my to teda furt používáme a nová verze jazyka samozřejmě přináší spoustu zajímavých věcí. Pokud někdo je aspoň rámcově delfista, paskalista, tak mu to v celku bude jasný. Co je nejzajímavější je, že oni vyřešili ty rozdíly toho UIčka tak, že si ho celý malujou sami a malujou si ho v OpenGL. Takže to UIčko je rychlý. Oni k tomu mají něco, čemu říkají Pixel Prefer Control, což vypadá tak, že oni naskrýnovali veškerý, jak vypadají všechny kontroly na těch zařízeních a prostě vám to tam kýdnou do té aplikace. Takže ono to opravdu vypadá stejně, ta aplikace jako taková. Nevýhoda je, že se to kompiluje jako nějaká gamesa, takže low level kompilace, takže třeba NDKčkem na Androidu. A výsledkem toho je, že přes jejich kompilátor, takže výsledkem toho je, že když jsem například v prosinci zjišťoval, jak to vypadá s podporou iOS 64, tak bylo ticho po pěšině, až pak přes své zdroje jako 20-letého programátora v Delphi jsem zjistil, že snad v tom lednu by měla být beta. Takže jsem řekl, že prostě nemůžeme riskovat. Pokud chceme udělat aplikaci, kterou potřebujeme dát všem lidem prostě na App Store. Na druhou stranu, pokud byste byl vývojář databázové aplikace, tak v tomhle ten Pascal a ty Delphi, respektive ty Delphi, jako rozštípou veškerou konkurenci, protože prostě mají přímý konekce na Oracle, na SQL, prostě na všechno, co si vzpomenete. Takže pokud je to tak, že vy musíte mít mobilní aplikaci, která někde in-house v podniku se konektuje na jejich databázový servery, nemůžete používat nějaký resty bláznivý někde zvenku, nezajímá vás to, ale opravdu přichcete nativní přístup k databázím, tak ta podpora, která je v Delphi, vám nikdo jiný nedá. Na druhou stranu důsledkem toho je, že ten mobilní část je pouze malá část toho Delphi jako takového. Takže pokud vy to chcete opravdu čistě pro ten mobilní vývoj, tak zjistíte, že vlastně oni jakoby ta reakce třeba na nějaký problémy nebo podobné věci je docela pomalá, protože ten mobilní vývoj je třeba v jejich případě tak 5%, 10% prostě toho produktu. Jo? A samozřejmě tím pádem oni se na to tak nesoustředí. Na druhou stranu, špičkový debugging, díky těm FireMonkey, tak vám to UIčko jede prostě na Windowsovské mašině, sice teda není úplně optimální, ale můžete si tam přepínat prostě v IDčku, jak to vypadá, nepotřebujete jakoby hardware na nějaký okamžitý prototypování, takže tohle je určitě dobrý. C-Sharp a Xamarin platforma, tak Xamarin platforma tady známá moc není, když já se přiznám, že jsem koukal do registrace, tak tam někdo měl napsáno, že Xamarin vývojář, to mě zaujalo. To jsem ještě v životě nikdy v Čechách neviděl, že by někdo sobě prohlásil, že vyvíjí v Xamarinu. Já jsem to loni viděl na buildu v Americe a přiznám si, že docela mě to zaujalo. Tak, velká výhoda z mého pohledu je, že to je postavený jakoby na .NETu, respektive na Monu. A tudíž tam jsou C-Sharp programátoři. My používáme C-Sharp developery na server side a vím, že díky aktivitě Microsoftu těch C-Sharp developerů je prostě výrazně víc než třeba Pascalistů. Jo. Takže samozřejmě tohle je velká výhoda, že seženete programátora o něco líp. Tak je to podporovaný Microsoftem, i když to ještě nekoupili, ale já si říkám, že už prostě musí, protože jinak nevím, co dělají s penězma.
ale možný je, že ty kluci z toho Xamarinu prostě nechtějí, oni jsou docela jako v pohodě. Tak podporuje to jak nativní UIčko, kdy vy vlastně vy si můžete nadizajnovat to UIčko pomocí těch nástrojů, na který byste zvyklí jakoby relativně. To znamená special UIčko pro iOS, special UIčko pro Android a tak. A pak za to dáte nějakou prostě sdílenou knihovnu, v které máte nějakou business logiku, komunikaci se serverem a další věci. To je jakoby jedna možnost. Tam je výhoda ta, že tady tu knihovnu sdílenou vy pak můžete použít například i ve Windows Store aplikaci s Windows 10, s největší pravděpodobností vám to pojede i na Xboxu. Prostě jmenuje se to Universal Apps a opravdu to funguje. Ale právě loni přišli s novinkou, která mě osobně opravdu hodně zaujala, a je to jmenuje se to Xamarin Forms, což je něco, že vy v Xamlu nadefinujete UIčko a ten systém ho pak, bych řekl, interpretuje na jednotlivých platformách. Já doufám, že vám to pak stihnu ukázat. Ale prostě vypadá to tak, že vy, když si dáte do Xamlu, že tam je čudlik a prostě pustíte to na těch třech mobilech, tak ten Androidí čudlik vypadá jak na Androidu. Na iOSu to vypadá prostě jak na iOSu a na Windows Phoneu to vypadá jak na iOS, na Windows Phoneu. Prostě vypadá to, je to jeden kód, nemusíte nic řešit a má to správný barvy, správný okraj, je to prostě nativní kontrola. A co je další výhoda, že vy to můžete mixovat. Jo, to znamená, vy když řeknete, no jo, ale tady na tom Windows Phoneu nebo na tom iOSu to ještě umí tuto, tak vy můžete říct, dobře, tak tady my to tady dopíšeme a dopíšete to vlastně jenom do té jakoby iOS části. V jejich případě oni se na to specializují. To znamená, například v případě, když vyšlo APIčko pro Glass nebo pro Wear, tak oni ho měli naimplementovaný do 24 hodin, respektive naimportovaný do toho systému. Minulej týden mi přišla aktualizace, kde už byl WatchKit pro iOS a ty jejich smart hodinky. Takže opravdu tady to jedou a valej a rozhodně nemusíte mít strach, že třeba ten Xamarin by vás jakoby brzdil, že někdo přijde a řekne, hej, my chceme tady něco pro hodinky o teplu a vy řeknete, já nemůžu prostě, že jo, prostě můžete. Co je dobrý, že je plná podpora hardwareu třeba, takže 64 bit není problém intelácká platforma na Androidu. Už tam začíná být okolo toho velmi aktivní komunita a velká, takže se objevuje spousta open source komponent, i dokonce spousta open source komponent je přímo od Xamarinu. A jako bonus, v případě, že jste uživatelé Microsoft nebo Microsoftových vizuálních nástrojů, tak je tam integrace s Visual Studiem, která je teda ve vyšších verzích, které jsou placený, ale v případě, že jakoby to nemáte, tak oni tam mají nějaký svůj solution, která taky funguje v pohodě. Tak, Xamarin Forms, jak jsem zmínil, skončili jsme u toho, takže o tom budu mluvit asi nejvíc. No, prostě máte smůlu. Co je dobrý opravdu, je to, že vy můžete to UIčko buď dělat v runtimeu, takže pokud je někdo prostě kodér a chce tam říct, tady mi dej label na tuhle pozici, tak prostě tam můžete natypovat, nebo to můžete nadefinovat Xamlu. Máte tam, je tam podpora pro platform specific věci, takže vy řeknete tam příklad, aplikace na iOSu, typicky, může kreslit od pozice 0,0. Nevýhoda je, že prvních 10 řádků nebo kolik pixelů vám zabírá 20 status bar, takže vy, když tam něco napíšete, tak to není vidět. Jo. Takže vy prostě všude na všech obou ostatních platformách můžete zvesela kreslit od nuly a víte, že to je celý screen. Ale na iOSu, když něco nakreslíte od nuly, tak ono vám to uřízne. Takže z toho důvodu oni tam zavedli takovou fintu, která se jmenuje On Platform, a tam vy prostě napíšete, že třeba, nevím, dáte, že padding toho nějakého page je On Platform a teď dáte závorku a na prvním je to pro iOS, na druhém je to pro Android a na třetím je to Windows Phone, takže vy tam napíšete 20.00. Prostě a on to podle té platformy dynamicky tam našlehne. Další věc, která je, tak prostě můžete mít služby, které jsou implementovány v těch jednotlivých nativních částí. Takže třeba, já nevím, tady prostě, tady teď zrovna nic nemám, no. Možná si se to pustí. Tak, jo, ne. Jsem si myslel, že tady, tady možná. Já bych vám ukázal třeba kameru. Tady mám bohužel prostě jsem zjistil, že asi to tady nerozběsním, ten Mac, já to zkoušel už předtím, a to ale, takže budete muset zírat. Prostě tuto je Xamarin aplikace. Je prostě normální iOSácká aplikace, která vypadá jako každá jiná iOSácká aplikace. A když já kliknu a sakra. Tak, když by se mi neklepaly ruce. A dáte take picture, tak se vám prostě objeví klasická prostě kamerová aplikace.
Samozřejmě podpora kamery je i u Cordovy, takže to asi není nic jako zásadního, ale chtěl jsem na tom demonstrovat ten princip, že vy můžete říct prostě, že máte nějakou službu, o který víte, že je specificky implementovaná pro jednotlivý ty tři zařízení a vy požádáte, vy nadefinujete interface, který má nějaký rozhraní a pak řeknete v runtimeu řeknete a teď mi dej implementaci pro to zařízení, na kterém já zrovna jsem. My tam máme implementované tímhle způsobem skenování QR kódu, podpis, prostě OAuth 2 autentifikaci, prostě spoustu jakoby věcí. Takže dá se o to poměrně jednoduše zažádat a funguje to. Tak, moje doporučení, říkám, je to můj subjektivní dojem, pokud byste se někdo ptal, v čem dělat hry, tak Unity anebo Cocos 2D. Ale v případě, že mluvíme o normálních aplikacích, tak Cordovu doporučuju. Pokud jste primárně webová firma, máte web, který má nějaký design, na který ty lidi opravdu jsou zvyklí a vy víte, že ocenějí to, že to vypadá stejně jako ten web, protože má výrazný design. Máte už to udělané responsibilně. Proč ne? Máte to rychle. Můžete to udělat dokonce pomocí, v současné době jsou na trhu různý generátory aplikací, které vám tu aplikaci vygenerují prostě za pár šlupek a můžete si ji stáhnout nebo distribuovat, dokonce i vám ji dají prostě na store. Delphi jednoznačně, pokud využíváte databáze, interní firmní aplikace, říkám tomu, ty ostatní nesahají ani pokotníky, včetně těch nativních věcí. Jo, prostě to, co uděláte v Delphi pomocí pár komponent a pár kliků, tak ve ostatních věcech je prostě tuna kódu, prostě ještě řešíte problémy a musíte mít na serveru nějakou službu, která vám ty data přechroupe do nějaký web servisy prostě v JSONu. Tady prostě se připojíte na Oracle rovnou a už jedete SQL a nezajímá nic. Xamarin, pokud trváte na nějakým nativním looku, pokud potřebujete opravdu podporu pro všechny možné hardwary a pokud chcete mít nějaký rozumný požadavky jakoby na výkon, takže tam, kde oceníte prostě to, že to je furt nativní rozhraní, i když vy ho programujete jako jedno, tak rozhodně doporučuji se podívat na Xamarin. Jo, tak uvidíme. Já doufám, že mi tady najelo Visual Studio mezi tím, co jsem povídal. Najelo. Se nepočítalo s tím, že někdo bude psát jaký kód. Tak. Kudy mám vyjet? Tak. Tohle je Visual Studio 2015. Moment. Jo. Tak. Tohle je Visual Studio 2015 Ultimate, aktuálně k dispozici free. Tak proč toho nevyužít na otestování, že jo? Samozřejmě pak bude v rámci MSDN placený a tak. Já ho používám z toho důvodu, že z mýho pohledu je to opravdu nejlepší nástroj jak pro Cordovu, tak pro ten Xamarin. Já začnu s Cordovou. Cordova umožňuje, nebo podpora Cordovy pro Visual Studio umožňuje využívat i TypeScript, který se přiznám, že neznám, takže ten vám neukážu. Ukážu vám opravdu jenom jednoduchou aplikačku JavaScriptu. Není to školení toho JavaScriptu, takže opravdu udělám jenom tak, abyste měli nějaký náhled. Původní plán byl, že tady budu mít kameru a že vám tam pošlu všechny tři ty mobily jako současně, jo. Ale nemyslím, že by to byl dobrý nápad. Takže já to udělám trochu jinak, budu se snažit komentovat, co dělám. Tak, já vám chci ukázat to, co mě se tam líbí, a to je prostě rozumný, funkční IDE. To je teda to, co se týká teď toho Visual Studia, jo. Ale já si tady udělám nějakou funkci, já se budu jmenovat on button click, kde bude nějaký alert, který nám něco napíše. Tak, pěkně se nám to zformátuje. Tak, uložíme. No a tady máme nějaký index.html, což je web. Tak, jak vidíte, tak je to úplně normální web. Prostě, že jo, JavaScriptový web. Takže já, když tady sem dám čudl, tak samozřejmě bude to, co je výhoda, že tady už konečně někomu došlo, že prostě kdo si to má furt pamatovat, že jo.
když se to dá třeba tam natáhnout. Nazveme ho třeba tak a na jak pak se ono se to jmenuje v týdě on click se rovná no a tady dáme nějaký on button click. Takže já nevím, kdokoliv je tady programátorů, javistů, ale když jsem to ukazoval našemu javistovi, tak nejdřív nevěřícně koukal, pak mi začal vysvětlovat, že vlastně on to nepotřebuje. A pak se zeptal, jestli mu to můžeme nainstalovat. Ale, tak, tady nahoře něco, co se jmenuje Ripple. Je to, Ripple je debugovací server nebo rozšíření, který používá Chrome. Je to normálně free, to si můžete stáhnout, ale co je výhoda na té 2015, je zase takovým, ono vám to jako prostě ulehčuje tu práci, jo, což třeba pro mě jako pro programátora je prostě zásadní. Takže vy nepotřebujete řešit, že musíte někde mít nějaký web server, kam to musíte nahrávat. To vy prostě dáte run, ono vám to nastartuje, doufám, někdy. A pustí vám to pustí vám to v tom Chromu. Tak. Tak, a ono se nám zase nevejde. Ale, důležitý, tohle je, to je normálně v Chromu, vy to tam můžete ladit. Výhoda je, nepotřebujete hardware, že jo? Prostě můžete si to tady poladit. Mně se líbí taková blbost, a to je ta, že když chci breakpoint, tak ho dám do toho IDE, kde jsem zvyklý, a nemusím ho dávat někam do nějakého Chromu, kde teda on se nezavolal, nevím proč. Asi pravděpodobně. Normálně se volal, ale tak, aha, on mi píše, že se nemůže připojit na remote server, no, tak to možná bude nějaký zmatený tím, že tady není ta, jako nejsem na síti. V každém případě normálně to funguje, jo, ale tak dobře, tak Ripple se nezadařil, tak zkusme něco normálního, tady mám Nexus 5, abych to mohl narovat na Android, tak bych musel mít rozjetý ten Mac. Jinak na Mac se pak dá nainstalovat remote agent a pak můžete i z toho Visual Studio normálně to buildovat. Já třeba mám toho Maca prostě postaveného takhle za monitorem, mám ho otočený zádem, protože zádama k sobě, protože všichni víme, že Apple je špičkový na usability, takže vypínače ze zádu. Tam, kam normální člověk se vždycky špičkově dostane. Takže já jsem si ho dal opačně, dostanu se tím pádem na vypínač. A mám kabel, prostě iPhone mi leží přede mnou a já můžu ladit ve Visual Studio na velkém displeji a na tom Macu mám jenom VNCčko a prostě se tam připojím, akorát, že je to nezbytně. Tak, já jsem to teď pustil na zařízení a budeme se teda modlit, aby mi to tady najelo. A ono to snad najede. Tak. Jinak součástí toho Visual Studia, pokud ještě někdo jste nespokojený s výkonem androidích emulátorů, tak v té Visual Studio 2015 je pěkný hypervíčkový emulátor, který šlape opravdu luxusně. Teda nový emulátor, myslím na Windowsi, co distribuje Google, tak běží nad hypervíčkem a je to jako hodně velká změna. Já jsem viděl, co běžel na Haxmu. To znamená, to je jaký hardwareová emulace, ale nekompatibilní s hypervíčkem, že? Což pro mě, jo, tak máme aplikaci tady, já kliknu, jsem v breakpointu, to si myslím, že není úplně špatný a docela to jako ulehčuje tu práci i v tom JavaScriptu a v té kodově už se pak s tím dá pracovat jako s něčím normálním. Samozřejmě vy byste to sami jako dokázali i pomocí jiných free nástrojů, který jsou prostě k dispozici, ale většinou to znamená prostě něco doinstalovávat a tak, jakoby řeknu to Visual Studio takový user friendly. Tohle je první, jedna taková ta maličkost, o které jsem mluvil, že ten systém je prostě nekonzistentní u TJV, u toho JavaScriptu. Vy dostanete alert, pokud chcete alert, vy ho dostanete samozřejmě jako normální dialog systémový, že on má prostě ten normální systémový design. Takže samozřejmě, pokud tam máte zatím krásnou barevnou aplikaci, kde na vás vyskočí hnusný šedý dialog, prostě kde je OK, který ani není barevný, jenom tak prostě samozřejmě je to matoucí.
Já to řeknu takhle, asi předpokládám, že nějaký JavaScriptaři, který by to zajímalo, tady jsou, takže já jenom k tomu zmíním, že i do toho Visual Studia se dají normálně navalit všechny ty frameworky prostě typu Ionic a OnScene jsme třeba používali a tak, takže to docela urychluje ten vývoj. Je pravda, že prostě pomocí té Cordovy tu aplikaci vyvinete, pokud je dostatečně jednoduchá, tak to vyvinete prostě rychle. To je velká výhoda. Tak. Já tady odevřu, kolik máme čas? 47. Tak. Se zeptám, je tu někdo, kdo chce vidět ty Delphi? Nikdo, dobrý. Tak ty můžeme skipnout. Vypadají dobře. Jako já jsem jako založením Delphista, takže je mi to líto, ale bohužel, no. Akorát, že já teď nevím, kde mám ten Xamarin, tady. Tak, to Xamarinu, tam je několik možností. Tady to shared je, znamená, že ten kód jakoby je sdílený přes ty platformy a rozhoduje se to při kompilaci. A když to ten portable je o tom, že většina kódu je v portable knihovně, rozhoduje se o tom při runtimeu. Tak. Já vytvořím projekt. Pochroupeme, zachroupeme. Se tady jenom podívám, jestli tady mám tak. Člověk nikdy neví. Jo. Lepší být je připravený, zaskočen. Tak. Musíte se připravit na to, že jak někde uvidíte iOS, tak to je vždycky pomalý. Prostě všechno. Prostě vůbec nevím proč. Jako jo. Ale je, i když to vůbec nikam nekomunikuje, je to pomalý. Prostě. A naopak u Windows Phone se vás musíte připravit na to, že spoustu těch věcí si k tomu budete muset dopsat sami, protože ty knihovny, co jsou k dispozici na internetu, podporují jenom iOS a Android. Ale na druhou stranu to není až takový problém. Tak. Jenom takový stručný úvod, abyste prostě věděli, co třeba se budete rozhodovat, co je pro vás lepší nebo horší. Tak, ten projekt vypadá tak, že tady je nějaká portable část, která běží na všem, což je dotnetová prostě lipka nebo rep file, DLL, který pak se napere do těch jednotlivých těch. A tady máte jednotlivé ty platformy. Pokud někdo vyvíjí pro Android, tak jistě tady main activity mu něco řekne, že jo. To samé prostě tady, když vidíte nějaký plist a tak podobně, tak zase iOSákům. Tohle je prostě ta část, na druhou stranu tady typický Windows Phone, tak zase main page, zaml a td. Prostě tuto je ta část, která je ta nativní. A teď vy řeknete, no já chci vyvinout aplikačku, která tam bude mít čudlíček, že jo, řekne klikni na mě a já kliknu a já prostě to nechci vyvíjet třikrát. No tak. Máte několik možností, vy si odevřete tady jakhle aplikaci, zavři se, tak. A ta aplikace tady, tak jak ji vygenerovala ta template, ta sakra tam. Tak. Tak používá to, že vlastně ten content je dynamicky vytvořený. Že vytvoří se nějaká page, do té se dá nějaký stack layout, který, stack layout je layout, který ty věci řadí za sebe, na to se dá nějaký label. Což je sice bezvadný, ale já prostě nechci, že jo, prostě takovouhle aplikaci, já chci aplikaci, která, kde se prostě to UIčko definuje nějak prostě rozumně, v nějakým prostě rozumným jazyce, takže já si dám, že tady chci zaml page, on mi vytvoří tady prázdnou stránku a do toho tady bodnu nějakého zařízení. Řeknu, že budu vyvíjet teda teď momentálně, že to chci pustit na Androidu a já to pustím na tom emulátoru, ať něco vidíte. To jsem asi neměl, ten bude startovat dlouho. Ne. Později bych ho... No. Se přiznám, že nevím, co se děje. Nevím, no, něco se děje. V případě, že chcete vyvíjet na iOS, tak vám na iOSu musí běžet build server, který pak s váma komunikuje
a vy teda můžete ladit normálně z Visual Studio, můžete trackovat a všechno, ale musíte, musíte tam ten build server mít a vlastně pak iPhone samozřejmě musíte mít píchlej do toho Macu. Jo, když ho budete mít bodnutej do, budete mít bodnutej do toho PCčka, tak nic neodladíte. Ne, nechci. Tady žádnej stejně není ty. Asi nebyla dobrá volba tohle. To se mi asi nepovede. No, tak, ale já bych zatím mohl tady to, trochu to upravit. Tak, bohužel musím zklamat ty, co si myslí, že pro ten zaml bude nějaký vizuální vývojář, jako je třeba pro Windows Phone 8, bohužel není. Tvrději, že bude. Ale kdy, to nevím. Takže... to tam našlehnu zatím, než nastartuje ten emulátor, tak to tam naťuknu ručně, ono to selže, protože jsem zapomněl něco vypnout. Je pro tu editaci aspoň dispozici nějaký XSDčko, aby se to nemuselo všechno takhle. Když se to dělá v tom jde o to Xamarinu, ty solutiony jsou normálně kompatibilní, tak tam je normálně jako IntelliSense, takže se dá jet jako rozumně. A jestli mají nějaký XSDčko někde jako na webu, nevím, já jsem ho nehledal. I do toho Visual Studio se dá doinstalovat IntelliSense. Jo? To tak samarináčka? No. Aha, tak to nevím. To jsem ještě nehledal. Tak, tady máme... sakra. Ťuk. No, tak koukám, že to neprošlo. Tak dobrý, takže to uděláme takhle. To bude asi rychlejší. Doufám, že jsem tam teď nešlehnul nějakou chybu. Řeknu to takhle, je to, ta technologie je ještě docela nová, takže občas člověk narazí na některé finty. Mi najíždí aplikačka, jo, a tam mi napsala Welcome to Xamarin Forms, malejma písmenama, takže úplně k ničemu. To tlačítko tam furt není a nevím proč. Je to tím, že tam je furt ten app.cs, který to inicializuje a tohle tak samozřejmě. Jo, proto... správně. Tak je to správně, ano. Takhle to vždycky dopáží, člověk to rychle potřebuje. Jo, tak, ano. Kolega má samozřejmě pravdu, takže mi řekneme, že tady nechceme tuto. Mizni. Je to zamčit. No, tak si někdo někdy prezentoval něco s ukázkou kódu, tak ví, že to takto je vždycky. Takže tady není Štěpán, ten určitě má bohaté zkušenosti. Tak, normálně v kódu samozřejmě nápověda je. Tak. Jsem tak rychle, kde? Jo, dík. Tak. Jenom jedna taková věc, která mě se třeba děsně líbí, tak je to, že nazval jsem mu buton, ten čudlik. Asi ne. Jo, test, dík. Jsou ty nervy, ty. Že tady funguje to samé, co vlastně funguje v rámci Visual Studia. Že když dáte plus rovná se, tak vám tam pěkně to doplní a vy máte. Tak, display alert, title cook. Jedna finta, když ten cancel necháte prázdný, tak to projde kompilací, ale spadne to při běhu. Tak. Já jsem tam nějakou další chybu viděl někdo něco.
se netrapnil víc, než úplně nutné. Jo, tak mám tady tlačítko text. Já tam dám ten breakpoint, takže zase vidíte, že, ta, že nekecám, že to opravdu nějak funguje. Jo, takhle pustím. Ono se mi to tam doufám zastaví. Jo, tak. Tak a samozřejmě ten design toho tlačítka jiný. Já bych tomuhle chtěl upozornit na jednu věc, já nevím, asi jenom kolegové v bližších řadách si všimli. Tady je poslední Android, myslím, pokud se nepletu, a ta fungepácká aplikace měla ten design předchozí verze toho tlačítka, když to ten, ten xamarináckej má poslední. Aspoň myslím. Co? Myslím, že tam není poslední. Tak je tam nějaký předposlední. A on někdo ví, co je poslední Android? Já myslím, že nějaká pětka tam je asi, nebo není. Tak, já vám totiž ještě chci teď ukázat, k tomu, že teda tady chudáka jsem táhnul zbytečně. Tak to je, samozřejmě jsem si myslel, že na prvním místě bude zařízení. No. Tak jsem byl moc rychlej. Tak. Aspoň uvidíte, že ten emulátor u těch Windows Phoneů startuje výrazně rychlejš než u toho Androidu. Přitom je to postavený na stejné technologii. Tak, ale ne. Nebudu čekat. Nebo budu? Ne. Dobřeme. Tak, samozřejmě těch emulátorů je tady milion, takže tohle je samozřejmě ten vždycky ten nejmenší a tudíž i nej... Ještě možná bude chtít třeba zapojit, že? Tak, ty šlapu po kabelu. Tak. Tak. Tak a já s tímhle jsem nepočítal. Tak, totiž co vám chci ukázat, je to, co je na tu Xamarinový platformě pěkný. Takhle přijdu blíže, to bylo vidět. Když se podíváte, tak ten kód je úplně identický, tam není jediná čárka navíc. A tady to prostě vypadá jako slušná Androidí aplikace, včetně toho, že například nahoře máte navigation bar, protože prostě se k Androidům dává. A tady máte slušnou Windowsáckou aplikaci, která tam ten navigation bar nemá, protože na Windows Phoneu nemá co dělat, protože má hardwareový backchudlik a tento tlačítko vypadá tak, jak má vypadat prostě na Windows Phoneu. Samozřejmě, když pustíte, když dáte tlačítko nebo alert, tak samozřejmě je správný a sedí s tím zbylým designem té aplikace. Tohle je, ono se to nezdá, ale tohle je docela zásadní. My jsme se jednou pokoušeli udělat aplikaci ve Fungapu, která bude dělat něco podobného a prostě to nešlo. Protože prostě tam byly problémy vůbec s detekcí toho zařízení a tak podobně. Já se podívám, jestli mám tady na tom iPhoneu nějakou. Jo. Já tady mám na iPhoneu mám aplikačku o jednu dál, tam jsem ještě přidal label, který je šikmej. To jako je víc hi-fi. Ale zkusím, jestli se zazumuje, nezazumuje. No, tak pro ty, co neznají iPhone, tak tady ten modrý text je tlačítko. Tak prostě iPhone teď kreslí tlačítka. A když zmáčknete, tak opět ta, prostě ten display vypadá, nebo vypadá to tak, jak to má vypadat. Je to prostě konzistentní. Říkám, nezdá se to, ale pokud opravdu si promluvíte s nějakýma normálníma lidma, tak zjistíte, že tohle je věc, kterou docela oceňuju. Tak, u mě všechno. Já už řeknu, rychleji nemůžu. Takže jestli máte někdo nějaké dotazy, no. Tak šup jsem s ním. Má. Jak to je u Xamarin Fonts podobného materiálu, co jsem udělal? Tam je spousta věcí, které jsou dost specifické oproti těm ostatním platformám. Já tě poprosím, opakuj otázku. Jo, podpora materiál designu na
na Formsech. Řeknu to takhle. Já si myslím, že v těch Formsech jako takových vlastně jakoby není. Jo. Jako není v defaultu. Jo. Ale prostě furt ta aplikace jakoby je defaultní, ta normální Androidí aplikace. Takže řeknu třeba, my jsme si řekli, že ano, budeme mít standardní design, ale chceme mít bílý pozadí. Jo, tak jsme si normálně na nějaký Android Holo vlezli, vygenerovali jsme si prostě style, ten jsme tam prostě plivli a ta aplikace je prostě jako normální Androidí aplikace. Jo. V tomhle případě, pokud by člověk opravdu chtěl, jako přece jenom ten material design z mýho pohledu je natolik rozdílný, jako by si moc nedovedu představit třeba dělat aplikaci, jakoby, která by jako to nereflektovala. Takže pokud by mi na tom fakt hodně záleželo, tak asi v tomhle případě bych spíš využil ne ty Formsy, ale spíš to umístit tu logiku do ty sdílené knihovny a vlastně říct, že to je normální Android aplikace. A pak je návrhář přímo ve Visual Studio nebo v tom a tam, pokud se nepletu, material design jde normálně použít. Jo, ale říkám, je to otázka toho, co produkt jako grafik namaluje. Jo. My většinou máme problém jim vysvětlit, aby vůbec to udělali tak, aby to aspoň nějak rozumně jako fungovalo to. Jo. Oni všichni používají iPhone, takže to všichni udělají, že to vypadá na iPhone. No. A pak, když jim tam někde namalujeme čudlik s okrajem a koukají, jo, protože prostě přece jako tam nikde žádný, oni tam žádný nemají. Takže ale z mýho pohledu zase dát uživateli, který má Android a dát mu tlačítko bez okraje. Jako já, když jsem vzal tady ten iPhone tu 8 poprvé do ruky, tak jsem taky půl hodiny přemýšlel, co mám máčknout, protože mě nenapadlo, že nějaký jako tam jako barevný text, že to je prostě čudlik, jo. Prostě. Takže... No, jako, jasně, no. Tak, ano. Tak na tom Windows Phoneu se taky jakože dají použít, ale asi bych to jako... Přijde mi to, že normální tlačítko bych tak asi jako nenadizajnoval, no. Tak. Existuje framework, který se jmenuje Redshift. Nedělali jste v tom směru nějaké pokusy? Jeho cílem je emulovat to nativní rozhraní těch mobilních telefonů. No. Je to záležitost CSS, ne. JavaScriptu. Tak. React Native to taky neskoušel. Z těchto frameworků, co se týká, tak jsme používali jsme OnScene. A pak jsem našel Ionic, říkal jsem si, wow, to bude dobrý, protože to, no a pak jsem taky našel, že to je na Angularu, takže to je stejné. Ten vydal React na web a teď se snaží React Native, že to vlastně v tom Reactu, který teď použijí vlastně velký hype kolem toho, takže se to vlastně napíše v tom Reactu, celý se to tohle, to, a... jako tohle mi trošku přijde jako zásadní problém těch JavaScriptových věcí, jo, že každý půl rok je hype okolo něčeho jiného. Jo, a pokud člověk jako nepředělává aplikaci co půl roku, jako, tak to, nebo respektive pokud to nechce platit, tak to, kolega. Ale jste zkušenosti s PTčkama, hodně o ten samozřejmě odklad? S čím? Promiň. S PTčkama. Ne, vůbec. Tak teď vůbec nevím. Ještě jednou prosím tě a pomalej. Můžeš mi nějak jinak říct to jméno TT? Protože mě to nic neříká. PT Framework. Jo. Řeknu to takhle, z mýho pohledu u QTčka budeš bojovat s úplně tím samým, s čím bojují u těch Delphi. Prostě QTčko, když něco generuje, tak to ty to negeneruješ v Javě, ty to negeneruješ prostě jakoby, třeba v tom dotnetu, ty to generuješ prostě opravdu na tom železe. Jo. A to znamená, všechno si vymalováváš sám, prostě všechno řešíš, nebo aspoň ty QTčka poslední, který já jsem jakoby viděl před nějakou dobou, tak já nevím, no, prostě to mi přijde, jak kdybych řekl, že udělám aplikaci jako v kokosu, jo, protože to je prostě ta platforma na hry, tak tam to je dobrý, ale já nevím, no, mě ten QT framework jako úplně neunál, jako neuchvátil, no. Jo, spíš jako já si myslím, jak to omezení, jak se říkal třeba o datička, mají dobrou databáze, ale bylo to ne, tak jestli... Nevím, neskoušel jsem, tohle fakt záleží hlavně na kompilátoru, jo, a o tom to je, jo. Ten Xamarin tím, že je postavený na tom monu, tak jakoby nemá problém vlastně kompilovat jakoby pro teď aktuálně skoro pro všechno. Když to třeba ty Delphi, tím, že jsou třeba kreslený v OpenGL, tak třeba vyžadují relativně nabušenou videokartu v telefonu. Jo. Takže prostě ona to sice teď už má skoro každý, ale skoro každý. No. Takže říkám, tohle jsou frameworky, který my jsme opravdu, jako, že jsem to zkusil, jo, že jsme si tím prošli, že můžu říct jako z praxe něco. Ale samozřejmě těch frameworků je miliarda prostě jako další. Jo. Přijde, že každý, kdo chce, tak udělá prostě něco. Jo. Tak ještě nějaké další dotazy? A ne, pokud možno zkoušeli jste jiný. Ne, jiný framework jsme neskoušeli. Jak je to s skládáváním obsahu, když mám na stojáka display a když mám na ležáka? To je dobrá otázka.
Třeba u Xamarinu je to vyřešení úplně bezvadně, mně se to těsně líbí. Ty máš informaci o tom, že jsi to přehodil, takže dám příklad, třeba my jsme řekli, když to máme na stojáka, tak tady nahoře máme logo, pod tím máme nějakou mezeru a tady máme čudliky. Když to otočíš, tak ta mezera ti ty čudliky vytlačí pod display. Tak je jasný, že ten uživatel na to neklikne. Ale když to mám na stojáka, tak tu mezeru když zruším, tak mám všechno nahaněný nahoře a dole je zbytečná mezera. No takže to udělám tak, že když to otočím, tak zachytím tu informaci, tam mám nějaký frame, který mi to jako odsouvá, řeknu, že ten frame je nižší. A on se mi to posune. Jo? Přiznám se, že třeba Windows Phone 8 nativně jakoby to má řešený z mého pohledu ještě líp, jakoby, ale teď oni to nemají, ale tohle z našeho pohledu stačí. To samé třeba, když jsme řešili design na tabletu, tablet versus mobil, nebo velký mobily, tak my jsme to udělali tak, že prostě jsme ty věci dali na grid, jo, a my jsme řekli, ten design, co je na tom telefonu, se nám líbí tak, jak to je, a když to bude na tabletu, tak my to tam chceme, ale chceme to mít veprostřed. Chceme mít okolo jakoby prázdný místo. Takže jsme to dali na grid, prostě, který má nějakou automatickou size, případně ji nastavíme prostě jakoby z runtimeu. No a když zjistíme, že to je telefon, třeba malej, tak prostě ty gridy buď zúžíme, nebo je úplně skryjeme. Jo, takže jakoby tím, že u toho Xamarinu je výhoda ta, že tím, že ty kontroly se jakoby vytvářejí dynamicky, tak ty s nima můžeš výrazně víc pracovat, než v okamžiku, kdy je máš prostě jakoby daný nějakým tým a i ty, oni tomu říkají layouty, které tam jsou k dispozici, tak je třeba layout standardně právě ten stack, který prostě ty kontroly jako seká jednu pod druhým, jo, nebo zase vedle sebe, nějaký scrollery a tak. Je to, ta práce s tím UIčkem je mnohem víc podobná Windows Phone 8, nebo třeba Metru, než prostě to, co se třeba dělalo na iOSu. Nevím jak teď, jestli tam nebyly nějaký změny, kam naposled jsem iOS viděl před rokem. Jakoby ten úplně nativní vývoj, takže je možný, že ten Swift to má trošku jinak. Ale říkám, jakoby tím, že to je hodně dynamický, tak se to dá využívat tímhle způsobem. Nikdo? Super. Tak děkuju vám, omlouvám se ještě jednou, že jsem přišel pozdě.